Ahoj, já vás zdravím, pavozmajte.cz. Tak, vítám vás u dalšího instalačního videa. Co dneska budeme dělat? Budeme instalovat tenhle ten s označením F9, nový dashboard nebo display, který vlastně řeší to, že vám při instalaci na palubní desku nepřijdete vlastně o distribuci vzduchu, protože vlastně je tady takovýhle kanál, který ten vzduch jakoby dopředu přináší. No, já už jsem to říkal v předešlém videu, u Tesly je opravdu důležitý si tu distribuci vzduchu zachovat, protože není bůh ví jaká. Jo, je to prostě opravdu důležitý. Takže jsem zvědavý sám, jak to bude fungovat, jak to bude foukat na tu osobu, co sedí za tím volantem. Tak, co my musíme udělat? My se zbavíme té naší H6, starý, ona je pár měsíců stará, tu demontujeme, natáhneme si novou kabeláž, starou zdemontujeme, vlastně klasický zapojení, jak už známe z několika instalačních videí. Pro verzi AMD se používá ten modrý konektor, co je v pravém A sloupku. Má to takovouhle redukci, do které se pak třeba zapojují další kliky, nebo když chcete kick-senzor, nebo cokoliv. A vlastně ještě k AMDčku patří tenhle ten malý konektor, to je taky v A sloupku. A to je vlastně napájení. Jo? Kdo má verzi Intel, používá si standardně zapojení přímo do toho počítače, co tam je. Je tam hrozně málo místa, strašně blbě se tam leze a strašně blbě se tam tato redukce vůbec dává. Jako jo. Takže já ty Intely všeobecně nemám moc rád ty nedělám, ale samozřejmě není to nic složitýho, jenom je tam prostě málo místa. Jo, a to je vlastně všechno, co vy zapojíte u Intelu, jenom tenhle ten káblik. Vytáhnete z toho počítače konektor, nahradíte ho novým konektorem a do toho bypassu dáte ten originální konektor. Tak, to je Intel, pak nás čeká kamera. Kamera klasicky protáhneme zepředu. Měla by být tady už s větším rozlišením, ona je i trošičku větší, taková ta kamerka. Takže se na to zvědavej, bude mít asi ještě obraz. A zase použijeme tu prachotěsnou ucpávku, co je vlastně na pravý straně u podběhu. Tou projdeme kamerou. Bohužel tady ještě není kamera odpojitelná. Dneska už třeba u toho displeje F68, u toho, co je poslední montáž na tu volant, takovej ten nejnovější, tak tam už vlastně dávají jakoby odpojitelnou kameru, že máte konektor na té kameře, když vám třeba ta kamera odejde nebo něco, tak aby si nemusel měnit celý kabel, jo. To tady ještě není. Ale stejně pak jako, když se překousne kabel odkud, jak se to mění celý. Takže to asi by museli být dva konektory, aby to bylo prostě rozdělený. Jo, takže tohle ještě verze nemá, ale tak se nedá dělat. Takže jo, co nás čeká? My si to demontujeme, uděláme si klasici palubní desku. My to máme už nějaký způsob připravený, tak já se pak k tomu dostanu. A nevím, jestli tohle úplně dá na video, ukážu vám potom, jak se ten displej vlastně přidělá tady na tu palubní desku. Je potřeba si to přesně naměřit a prostrkat si kábliky tady skrz ty otvory a prošroubuje se to a přichytí se to na takovýhle kovový profil. To se dává vlastně sem, jo, takhle jako protikus. To si asi ukážeme, zbytek jsme viděli v těch instalačních videích, možná z toho udělám nějaký průřez. Jo, takže já jdu na to. Takže my už jsme si zdemontovali starý volant. Máme i uvolněnou tu palubku. A vlastně teď si centralizujeme, jak vyjde ten display sem. Jo? Takže je dobrý si tu palubku prostě povytáhnout a nejdřív si to zkusit, jak vám to bude vycházet. Jo? Já jsem si to tady naznačil už lepítkem. Zase nečmárám nikde jakoby to. A tady vlastně vidíte ty dírky. Tak to jsou možnosti, kam vy to můžete zasunout, jo. Vlastně takhle to tam zapadá, jo. Jo, to bude samozřejmě úplně, až se tam protáhnou ty kábliky, tak to úplně souběžně s tou palubkou. Takže tohle to je rozdíl toho, že se to musíte nejdřív jakoby naměřit, až to budete zespoda šroubovat, abyste věděli, jak to tam dá. Takže to my máme připravený a teď to jdeme přišroubovat. Takže teď vidíme, vlastně kde jsme si to naznačili, kam půjde ten první profil skrz ty dírky. A ještě se podívejte, pro jistotu, až budete protahovat ty kabely. Vlastně tady máte první profil, takže tady vlastně máte možnosti, několik možností, kde protáhnout ty kabely. Jo. Vždycky se to protáhne jeden po jednom. Takže máme tyhle tři díry. Takhle to tam nastrkejte. A takhle by nám to mělo vyjít. Jo. Vidíte? Tak. Teď to otočíme. Vytáhneme si ty kábelky sem. Jeden. Druhý, třetí, tak nějak, aby byly porovnaný, aby se nám nekřížily. Tak,
Což se nám tady stalo, takže zase stáhneme. Tenhle ten musíme dát do téhle dírky a tenhle ten do téhle dírky. Byly narovno ty kábliky, jo. Tak, šup. Tak. Tak a stáhneme je co nejvíc dovnitř. Jo, takhle máme to naznačený, tak otočíme, uvidíme, jak to máme, protáhneme si zase kábliky, tak dáme přesně na ty dírky, super, a zašroubujeme, máte tam dva navíc v tom balení. Jo, a chce to prostě dotáhnout s citem, protože fakt toho materiálu tam není tolik. Tak abyste se nestrhli závit, protože nic jiného ten displej vlastně tam nedrží. Jo. Takhle máme připravený. Takhle to vypadá, sedí to pěkně. Jo. A my si to vrátíme, teď si ukážeme jenom tu kabeláž. Takže kabeláž, jak jsem říkal, tady je vlastně ten systémový konektor modrý, do kterého to zapojujete. Tohle se nevšimněte, to jsou vlastně kliky, jo. To jsou automatické kliky. Normálně, když tam to dáte, tak budete mít tenhle konektor prázdnej. A pak vlastně využíváte tenhle ten konektor. Zase opět, jo, je tam bypass. A sem vracíte ten originál konektor, co tam byl. Jo, takže tohle je zapojení celý v autě. Samozřejmě už máme protoženou i kameru. Máme tenhle káblík. Ten jde z toho, to vám ukážu teďka, jak se to protahuje. Jo, opět používáme tamhle tu prachovku. Jo, tady máme káblík, používáme tuhle prachovku. Než tu prachovku zaděláte, někdo štípe tam ten čuflík a protahuje to tím, ale tím vlastně tu prachovku jakoby znehodnotíte, to já nedělám. Takže než já pak tu prachovku přiklepnu, tak to omotám víc izolepou, aby se ten káblík neničil o ten plech, jo? Tak a jdete normálně klasicky tady podél toho kabelu. Jo, tady dolů. Říkám, tady už je lepší to, že ta kamerka se dá odpojit. A skrz tuhletu gumu, pod touhle gumou, dám si to vidět, jo? Pod touhle gumou protáhnete vlastně tu kamerku dopředu, sem. Jo, sem, pak se tady přilepí. Tak. Takže máme nainstalováno, takhle to vypadá. Ta instalace z boku, jo, tady vám vlastně z těch výdechů přicházejí vlastně do toho tunelu sem, jo. Tak, mrkneme, jak to vypadá z pozice řidiče. Zavřeme se, aby se mohli používat kameru. Tak. Takže takhle vypadá displejček a co my můžeme. Ovládá se to podobně jako ty starý, hodně se to ovládá tímhle tím tlačítkem. Takže když vlastně chcete kameru, tak si zmáčknete dlouze jako na hlasový ovládání. Jo? Kamera je takhle, zase to instaluju tak, aby viděl tady, že je nárazník vlastně a spodní linka je vlastně dojezd. Dojezd k autu, jo? Doraz. Tak, když chceme nastavení, tohle je základní věc, když otevřete dveře, všechno, tak se vám tady samozřejmě všechno ukazuje. Jo, máme bílý autíčko, proto máme bílej. Tak, nastavení. Tam je docela poměrně dost změn. A podstatných, a který se mi líbí, jo. A je to především, samozřejmě, angličtina, blablabla a tyhle ty věci. Testení, dynamic mode, ale tady je JAS. A JAS vlastně můžete nastavit, že následuje prostě nastavení hlavního displeje. Což je úplně super, u těch předešlých to nebylo. A fakt to funguje, jo. Když si tam naskrolujeme, tak jo, dáme to třeba na 100, tak, a nebo dáme follow, je to fakt vidět, já to mám stlumený ten velký displej, jo, tak, a ještě další věc je,
že vy si to můžete zvolit jakoby audio výstup a můžete dát originál Bluetooth toho auta. Takže rovnou, i když jste připojený sem na Apple CarPlay nebo Android Auto, tak on využívá Bluetooth přes to auto, což je super. Tam u těch předtím to taky nešlo. Pak tu máme ještě jedno nastavení, že když jste připojený telefonem a chcete jakoby mapu, takže to můžete dát na full screen, anebo na takový to dělený, že tady vidíte prostě to autíčko, rychlosti a takovýhle. Tam teďka na full screen, to je asi jedno při tomhle tomu ukázání. Vyskočíme z toho. Tak, tady zprava si můžeme dát Android Auto. Jo, klasika. Já to mám na tu celou obrazovku, takže i když jedete, byste to měli, lepší je si pak udělat tu dělenou. Jo, tady ta mapa je už dost velká, prostě, takže super telefonovat. Dá se to zase ovládat tady tím kolečkem pravým. Můžete skákat prostě, jak chcete. Jo, házet si tam, nevím, aplikace. Jo, a takový věci, jo. Dobrý je, že můžete používat Airbnb, WhatsApp, teda Waze a takovýhle věci. Tak. A teď, když teda zařadíme, tak jak vypadá ta, jo. Opět prostě rychlost, výkon, všechny podstatné informace, co potřebujete. Tady se dá měnit, tady můžete měnit akorát ve středu toho displeje. Jo. Tak, vlastně když jedete, tak tam máte jenom tohle a vzdálenost, jo. Když bychom pak zaparkovali. Tak. Jo, takže jsou tam dost podstatné změny a to je hlavně ta, že se kopíruje to nastavení toho jasu toho displeje s tím hlavním displejem, to je super. A pak to Bluetooth audio, to je podle mě taky zásadní věc. Takže z tohohle já jsem prostě nadšenej a to bylo to, co těm předešlým chybělo. Teď ještě vyzkoušíme tu ventilaci. Jsem na to zvědavej, takže si zapneme si ventilaci. Já jsem to ještě vlastně neskoušel, teď s váma to zkouším poprvé. Já si ji dám na sebe. Jo, a vážně to krásně fouká, super. Můžeme to ještě to... Máme vyšší stupeň. Jo, perfektní, ale tady jste cítím to na sebe. Předtím, když se tam dávali ty velký displeje, tak jste se fakt prostě tady zadělali a nic na vás nešlo. A tady to krásně fouká přímo na vás. Takže tohle taky funguje. Já tady nemám žádný papírek, nic, jak oni to všichni ukazujou, ale asi si věříme. Takže jako jo, funguje to opravdu, to funguje hezky. Ještě to zkusím navíc. Jo, super. Jo, takže za mě tyhle ty věci, ty podstatné věci u tohohle displeje prostě fungujou. Já to vypnu, ať nemáme to. Ještě můžu ukázat třeba z jízdy, jak to ukazuje tady kousek po pojedu. A to je asi poslední, co vám k tomuhle displeji můžu říct. Takže celkově se na to kouká docela příjemně. Musel jsem si trošku přenastavit volant, ale nic tragického, protože mám trošičku menší tady ten volant, je to, takže mě tam vadilo ty rohy, ale takhle už je to vlastně z pozice řidiče a vidíte to krásně. Tak, tady to je vlastně ta verze toho polovičního displeje. Můžete tu kameru mít takový přes celý ten displej, jo. Já používám tohleto, tady když klasicky se teda rozjedeme, tak nám už tam skočí. Tak. Jo, za ty jízdy se samozřejmě může dát taky kamera. Můžeme z toho vyskočit. Jsme viděli, co to ukazuje, jak se to přenáší. Vidíme, že se to přenáší 1:1, 7, 7, jo, 10, 11, 11. Takže v tom není problém, trošku se v tom odráží ten bílý volant. Ale to je prostě bolest bílého interiéru, který se odráží úplně všude. A upřímně řečeno, nevím, jestli už bych si ho vzal kvůli tomuhle. Hlavně mi teda vadí ta palubní deska, která se neustále odráží tady, jo. Teď je to vidět, jo. No, abyste viděli. Nicméně displejíček dobrý. Líbí se mi to. Ještě zkusíme kamerku. Jo, takže super.
OK, to je všechno asi z téhle instalace tohle displeje. Je to displej F9, měli jsme to tentokrát od Liardu. Můžete ho pořídit na náš slevový kód Kubina, když si ho tam budete kupovat, nebo prostě zavoláte, objednáte si to od nás s instalací, já vám zprostředkuju nákup. Opakuju ještě jednou, že to zprostředkovávám, nejsem prodejce těch věcí, jenom pomáhám prostě s nákupem a pak to instaluju, jo. Takže to je za mě všechno, dejte mi určitě sledování, já se budu těšit na další videa s váma, mějte se, naschle.